Je pondělí 21. července. My se podíváme, jak probíhá situace oprav ve Vítkově. Celý Vítkov se opravuje v určitých bodových místech. Vidíte cedule, která varuje, že je průjezd uzavřen. Před týdnem se zde uskutečnil večer se starostou za účasti hejtmana, radního pro dopravu a tak dále, který řešil některé problémy a myslím, že je i dost některé vyřešil. My teďka uděláme průjezd a zasedíme se na některých místech, kde se pracuje. Blížíme se k prvnímu místu, kde se pracuje. Tady jsou jinak udělané už nové zastávky. A zde probíhají práce. Vidíte, že je možný průjezd přes toto staveniště. Samozřejmě s rizikem, že pracovní stroje auto zastaví a bude muset počkat, ale projet se to dá. Je to ubývalé hospody. Opět průjezd je možný i při probíhajících pracech. Nyní nás bude čekat taková mikroobíška, jinak znovu opakuju, zastávky ty mají nové chodničky okolo pro cestující a my teďka jdeme do malé obíčky kolem hřiště zde ve Vítkově. Po večeru se starostou na upozornění jsem byl přidán od firmy plot, aby se dětem nic nestalo, kdyby míč vypadl ze hřiště. Takže tato malá obíčka za chvíli končí. Vyjíždíme u Myslivny. Za Vítek se pracuje usilovně. Zde jsme na stěžení místě u Bažantnice. Zde totiž podle původních plánů mělo dojít k úplné uzavírce, což by znamenalo stop pro autobusy a obíšku, velikou obíšku pro všechna osobní auta. Naštěstí majitel tohoto pozemku byl natolik vstřícný, že umožnil zde strojům vybudovat vlastně by obíšku, mikroobíšku, tak aby průjezd nahoru nemohl být uzavřen. Co byste řekl k tomu, proč se to udělal, proč se takhle vyšel vstříc? Tak určitě hlavně i kvůli nám, jakoby majitelů vlastně těch baráčků, že jo, a tak, že teda nemusíme objíždět vlastně přes ten karabín, přes tu pětistovku, a takže takhle vlastně kvůli tomuhle tomu. Myslím, že si zasloužíte od těch Vítkováků a Dítek školou povinných velkou pochvalu za to, že jste to umožnil. Já vám za to děkuji jménem města. Tak jsme na dalším místě, kde se pracuje. Ale opět průjezd je zde možný. Zde je prozatímní konečná autobusu. Během školního roku bude konečná přímo vlastně u školy, kde se bude autobus otáčet. A nyní se blížíme ke škole, kde byla, jak víte, uzávěra už dlouhodobě, ale nyní, když se podíváte, tak už lze projet. Takže nově projíždíme kolem školy. A další práce zde. Jsme u horní stanice autobusu, otáčky, s tím, že tedy tuto chvíli můžeme konstatovat, že celý Vítkov je průjezdný a dá se s tím dostat až do Albrechtic a na Friedland. Tento stav nebude takto trvalý, neboť mezi školou a zdejším místem budou ještě uzavřené místa. Nicméně můžeme konstatovat, že už bude trvalý průjezdný úsek od Chrastavy po základní školu, což je důležité. Zde musím znova ocenit vstřícnost pána, který vlastní nemovitost u Bažantnice, neboť zásluhou toho, že on umožní obíčku přes svůj pozemek, přes svoji zahradu, tak vlastně umožní to, aby tam nedošlo k úplné uzávěrce, která by jednak znemožnila cestu autobusům a jednak by všechny lidi uvrhla na velké obíčky. Takže za to tomu děkuji ještě jednou. Jsem taky rád, že firma je natolik vstřícná, že vybudovala plot kolem hřiště a věřím, že i přes určité zdejší nedostatky ta další spolupráce bude probíhat dobře. Myslím, že večer se starostou, který se konal minulý týden, i s hejtmanem Libereckého kraje vyřešil některé otázky, některé problémy a dál už stavba bude probíhat jenom ku spokojenosti všech.